Lidi, vítám vás u dalšího videa. Dlouho nevycházeli videa, protože jsme neměli čas a jsme tady teďka ve velký opuštěný kanceláři, takže jdeme na to a jdeme se na to podívat. Přesně tak, opět vás vítá. Jsme tady ještě s partou, jo? No, můžete vidět kripy, takže jako vždycky vás tady vítá u jdeme na to. Jdeme na to. Hej, byl jsi na tom žebříku, i? Ty píče, bro. Ne, běž. Oni tady teďka nebudou. Máme počítač. Tady jsou bezděláci, kámo. Takže jako první jsme robili také bezdělácké doupě. Bezdělácké doupě. No jdeme dál, jdeme. Jdeme, ty píče. Tady máme Lego, kámo, tady staví, víte co? Víte co, lidi tady si prostě... Hej, půjdeme tady potom. Píče, hezký dveře. Hej, nechceme jít tady nahoru, se podívat. Píčo, je to smrdí, to nás se podívat, ale... Tam to nevylezem. Kodně to natoč. Musíme jít jinou, brácho. Musíme jít jinou, jo. Vede někam pojď do hajzlu, ale tam se nedostanu, bohužel. Tady je to zavřený, pojď tam natočit. Teď už na mřížový koukám, ty vole. Pojď sem. Mám půl stejně, ty vole. Tady jsou schody nahoru, tam se nedostanu. Tady je dolů. Já vím, To se nedostaneme asi. Zavřížový. Zkusíme to z druhé strany. Někdy musíme najít nějaký vchod. Hej, Maty! Maty! Jako lidi, to je fakt špatně, to si budu. Hej, Maty! To mají podzemí, ale je to tam zavřený. Nedělej to. Jinak lidi, mělo být video, nevyšlo kvůli tomu, že jsme měli, vole, takovou menší tu, video mělo vydat, takže jsme zkusili si, že jsem vybil mikráky a video bohužel nemohlo jít. Zkusíme se tam nějak dostat? Tady, počkej. Pojď, tady to natoč. A něco utíká, kámo. Tam je to taky zavřený, jsem tam koukal. Pičo, počkej, ten zámek udělám tím, vole. To nedáš? Dám. Pojď se sem podívat. Na sedu. Pojď tady spíš po těch koskách, raste. To je zámek, jak debil, kámo. To ne, Vašku, to bude dělat strašně rád. To nerozbiješ. A báby to dělat, tak jsem dostal, jestli jsme štění. Mám pěnutku, jak se to chce. Můžu to zkusit. Pak se sem vrátíme. Je to možné. Přijdu pro nás, ty vole. Kdybychom viděli bengáče, tak vyhráme, kluci. Jdeme se plápat všude, dělejte. Ty vole, Zapáskovaný všechno. To je výtah. Fuj, kámo, to smrdí. Jde úplně kam do hajzlu, kámo. Pojď, natoč to. To je Tam šílený. serou, kámo. To je voda? Tam cítíš to? Jasný. Jo, aspoň nás tady nikdo nejde. Chcem nahoru? Chcem nahoru nejdřív? Jo, nahoru první nejdřív. Já jsem to spodem. Jo, ten spodem první. OK. Já vás to bude schodu. Dávajte bacha pod nohy. Jsem selek. Tam je to zavřený, kluci. Jo, však to je ono. A tady jsme byli za těma mřížima. Tady nic není, vole. Nebylo, to je opatrníš. Čo to smrdí, jak debil. Vypli majáky, Ty piču, hej. Elektroková běžka. Tady se bohužel nedostane. Hej, tam máme koloběžka, kámo, tak jezdíš v Praze. Hej, Maty. Tak je, co je to nějaká díra. Hej, Maty. Tam máme koloběžka, jak jezdí. Jdeme nahoru, pojď. Čo, to je vysoký. Už jsme šli normálně bacho. Právě se koukal u nás na YouTube Shorts. Já nebudu si dělat to video a vybyly jsem právě repráky, mikráky. Takže video vidět nejdřív, budeme tam znovu čas na připravení. Jo, projdeme to tady takhle. Jsme opatrovali. Pojď, natoč záběr takhle krásný.
To je úžasné. Hej, tam, víš, že jsme byli v tom sklepě. Tam by se dalo dostat, tam jsou koloběžky, to můžeme obejít z druhé strany. Tam je taková ta koloběžka, jak jezdíš v Praze. Jo. Ale na Urbač brácho vždycky musí být vybavený tady, jako tady, vole. Chci mít nahoru, ne? Musí tam mít, vole, pořádnej, vole. Vidíš, tamhle tu budovu mi to ukázal, to je parkoviště, ne? Maty, tamhle to je ono, co mi to ukazovalo. Jo, to je ono. Debile tu úplně, bude. Že to souvisí s tím, Maty. Se podívej. To je s tím, no. To je spojený, jo. Vidíš? To je až zádu, tam mi to ukazovalo. Tam půjdem taky. Pojďte to projít takhle celý. Nahoru. Nahoru, no. První tady projdeme úplně celý a pak to. Pak půjdem na další. To je crazy. Jste někdo nakrsl, kámo, hákáš na zem, neukoukej to hlavně. Kámo, to je vysoký, jak debil. Už nekře. Teda co? Sorry lidi, by the way, mám Enverpass, kdo by mě chtěl nahlásit, tak Ale to já. má celý zavřený, vole. Můžu fotku Enverpassu, jak plán. Ale radši bych chodil po jednom po těch schodech. Jakože v řadě. Musíte se koukat všude. Pojďte se pojít, než takhle, no tak půjdeme postupně. Dobrá grafita, kámo. Píčo, schod. Tak to je dobrý fekál, kámo. Jsi tam batoh? Do země je batoh, vole. Jako lidi, vole, jako to děláme jenom pro vás, jako upřímně. My jsme se vlastně ještě brácho. Hledali jsme tady, vole, přes skoro hodinu, protože jsme sem přišli, mělo to teda půl hodiny nějak a bohužel. Našel jsi něco? Džírák debil. Nevím, no. Tak jsou tady všude. Ty máš, hej, Fando, druhý schodiště. Ty do toho druhého sklepa, čum? Je to do sklepa? Jo, to jsou ty druhý schody, do toho druhého sklepa. Jo, tak jsem půjdem podívat. Jsem půjdem potom taky, jo. Nebo je potkáme. Teď jdem pro zbytek a pak se vrátím ještě do toho sklepa a půjdeme na tu druhou větší a spadou budovu. Vytáhni to trošku, máš strašně blízko. No, hodí. Kde jsou schody? Tady, ne? Si jo, rychle čuráce. Pičo. Jsou dřevěný schody, no? Tady už jo. Kdyby se tam teď neukazujeme všechno, nechodíme na každém patře, protože to vše je to samé. To všude je vysklený. Jako lidi, tohle to děláme jenom pro vás, jo. To je největší lokace, kterou máme. Zatím, no. Ještě plánujeme jílovou u Prahy, která taky vyjde za pár týdnů, takže na to se na co těšit. Jako to není nic moc, je to prostě všude stejný, jo. To se bude podívat tamhle. To bude to samý, Fondo. Jestli tady není to schodiště, jestli to je vedle sebe hned, víš? Jo. Je to ono. Je to samý, ale půjdem vrchem a pak půjdem tudy zpátky. Ten tudy, pojď. Tudy? Jo. Když bude zamříznout, tak půjdem zpátky. Kam tak to smrdí? Právě, fekál. Vůbec ne, já neslyším, kde jsou. Pojď jsme na těch druhých schodech. Pojď až tam. Tady to vypadá trošku jinak, Vando. Já jsem to tudy, pak to projdem. Že ty místnosti jsou úplně stejný. Ale lidi, pár už nám jsou lidí dodajeme se, že by chtěli s náma jít. Bohužel, pokud se bojíte někam jít, nevím, třeba projít nebo víc ničím, prostě cokoliv, tak prostě. To děláme pro vás lidi. Nechoďte se vám, prostě my bereme fakt jako, že lidi, kterým věříme. Natočíme ten výhled, ne? Cože? Podívejte, jo, jděte na Palmovce. No, pojď. Tady si dávejte pozor hlavně. Půjdem tudy po těch. Já jdem nahoru. Ale to je šílený. Ty piče, čum? Výtah. Co? Výtah. Jo. Výtahy budou nefunkční, ale... Bacha, ty jsou hovna, jo, nebo co to je? Cože? To jsou hovna, nebo co to je? Jo, vidím to. Ale to jsou prostě střižený rukavice. Co je to samé, co říkáme? Jsem se ale kam se tam 7. patro. To se nemí patře. Kolik to má pater? Má to normálně 9 patr, bráško.
Ještě to pořád dál, možná pojďme na střechu. Pořád to samého výtahová šachta. A už jsem skoro na střeše. Je to úplně stejný. Ale to jsou oni, to jsou úplně na druhé straně. Ale no. To je problém, že tam může cokoliv stát, může se tady zabavit, ty pičo, což je. Chceme se mít? Dívejte se na to. Obrovský, kámo. A já slyším. Jo, oni museli těma druhýma schodem, protože tady těma se sem nedostaneš. Čau, Maty. Tady jsou schody, kámo. My jsme šli taky po těch druhých. Schody jsou až tady, pojď, já vás zavedu. Jo. Už jdou. No, už jdete. My jsme šli na druhé straně za váma. Nemáte johy? Už je na druhý svět, co? Kde je Johy? Není sama. Ona to prošla sama, kámo. To je píča. Dobrý, tak ještě ten koment zachraňovat, to je takový důvod. Samozřejmě někdo jít, tak Nemluv takhle, vole. počítejte s tím, že budete muset fakt Ale to je policajti teďka, viděl jsi to? To je to fakt jako žádná prdel, abyste jako někým urovat nebo něco. Natoč ten záběr, on to tady krásný. Jsem natočil, brácho, ale čekuj to. Čaká, je to vejška, ty vole. On právě proto já přidržuju radši ten stativ, protože kdyby to spadlo, tak je to v piči. Hoši, tak to chce fotku, kámo, tady někdy. Pojďme dolů do sklepa, pak projdeme ještě tam tu část. Proč? Já jsem to vyšla, bych se na to poslala. No tak Jiný, tady projdeme. jiný čuráci. Tak pak si sem sedneme, Maty. Jo, jdeme hledat johy. Jdem za Johy už a půjdeme do té druhé části. Nazdar. A pak to projdeme. Ti to trvalo? Normálně my se šli druhýma schodama s fondovým, že tam jak tady patra, jak to vždycky Pojď, natočíme ten výhled tady. Podívejte se na to, brácho. To je pecka, kámo. To je pecka, ty vole. Crazy, kámo. Ty pičo. Jsou tam lidi, jo. Tady máte celou Prahu, vole, pod náma. Mám spíš od nás. To je crazy, kámo. Yes, bro, páni světa. Píčo. Negry. Já paní nový serži říkám, že si mám vás, že si to takový oběžby. Takže... Kde jsi vzala? Co tam máš? Pojď. Vole, kdy našla. Ukaž to. Hezký, ty. Ukaž to na To už na kudělej. Ty, co to vypadám jak já? Hezký, ty krásný. Máte ty mě hezky vybajskneš tady. Jo, čum, Jo, ne, no. počkej. Jedi. My jsme našli, Jdeš? našli jsme to, A pojď. na podzemí jsme to našli. Vybajským do očí. Podívej se na ten výhled krásný. Já jsem pán světa, ty vole, bacha. Nepřeskakuj hlavně, ty vole. Já jsem se lek, že mi uletěl klobouk, kámo. A dírak do píčo, to je kokot. Tak pojď mi fotečku. Dobrá. Je fotku, pojď. Hej, Co je? ano, smutí, no. Ty mi dáš fotku? To je jedno, nemáš ho víc na píčák, hej. Máš věci. Guys, prostě podívejte se tady, Nevadí. kámo. Dobrý. Děkuju moc. Jasné, brácho, dej mi to na houto mě. Tak dáme, ne, kluci? Jsem moc nekoukej, jsem věděl, udělá se, je to v piči. Jdeme odsaď. Vidni tu baterku, svítí ti, kámo, vyvíjí se to skutečně. Svítí? A ty? Nesvítí. Bacha, tam jsou lidi, jo, bacha. Koukejte moc dolů, tam jsou všude lidi pod námi. Píčo, si mají vidět. Kámo, tam je Veleslavín. Ty budovy tam, Hando. Tam ty budovy, to je Veleslavín, kousek od toho je právě ta budova, který jsme taky byli, tam je ta pitevna. Jo. Ty budovy, okolo kterých jsme šli, brácho. Víte si, kámo, ten vibe tady. To je úžasné, tohle. Guys, jdeme dolů. Dobrý, ještě jdeme na sklípku ještě jdeme do toho druhého sklepa. Ještě jdeme do druhého sklepa a pak Jo, jdeme našli do jsme, další našli jsme tu cestu s druhýma schodama do sklepa. Myslím, že to, Jo. myslím, že to tam je. Pak po tady těch a půjdeme jako do té části, jak jsem se koukal, že tam Půjdeme kuchám. úplně dolů, tak přijďte, jo. Vašku, jdem. Když tak tudy po schodech dolů. Jenom pořád prostě. Ne, pojď. Pojď. Ne. Bychom tam potkali nějakého nezvaného hosta. Děláme to pro vás, lidi.
Píčo, jsem se má zabil odsud. Jako to jsem fakt nečekal, brácho, že vyjdeme až na střechu. A za tě sily bychom se už dál nedostali, bohužel. No, to jsou ty pásky. No. Když tak klidně, teďka tu baterku vypni, tohle tu velkou. Mám tuhle tu. Okay. Vyčetříme těma. Máme dost čárek. Jo, 80. No. 3 čárky plně svítit, a musí vydrží svoje powerbanky. Ale vidím, na tyhle filtry se hodně připravíte, fakt nepocente nic. Máte si baterky, brácho, cokoliv, kam chodí, něco na první pomoc, by se náhodou něco stalo. Yes. Je lepší to fakt jakože u sebe nosit hlavně ty baterky, nebo pak pojete sem někam, rozbijete si hubu, vole. Nebo tam někam už spadne, nebo Guys, určitě, počkej, ukaž to takhle. Určitě, guys, kupujte tady ty baterky, na tému jsou to velice dobrý baterky, kámo, svítí dobře. Můžete vidět. Můžu vám to doporučit, jsou to dobrý baterky, vydrží klidně až 2 dny, jo. Jsme s tím normálně chodili a vydrželo to úplně v pohodě. Takže doporučuji se je koupit. Jo, vidíte, tohle to jinak není placená propagace, prostě vám chceme doporučit to, co nejlepší. Lidi, a můžete příště napsat do komentářů, jaký byste chtěli další video a kam byste chtěli, aby jsme se šli podívat. Yes. Takže můžete psát do komentářů po tohleto video. Lidi, jestli hitneme u tohoto videa okolo 50-60 lajků, tak natečíme o hodně lepší video a to bude... A brzy ještě to bude další video. Tady jsou ty Ticho. Jdeme do sklepa. To je kampaň najednou ticho, ty vole. Jo, tady je to první patro. To je zavřený. No jo, tady to je ten sklep jako předtím. Ani houby už to nevidí, jak můžete vidět. Pojď se podívat tam za ty. Já se tady podívat. Pičo, pejsek. Ty krávo. Pejsek? Kdo chce pejska, ať napíše, brácho, budeme bude si pejska. Tak si pojďte se pro něj. Ty pičo, to je díra ve zdi. Kámo, pojď sem. Pojď se podívat, koukej. A jo, kámo, to je crazy ten sklep. Dobrý? Někdo je tady, kámo. Ne, to jsou ty okna. Co tady se spoda? Klidně vypni tu baterku. Okay. Co říká? Vyjdem to tady, tam tady. Já mám tu baterku, protože já si rozbil hubu jinak. Pičo, jsem se lek. Já jsem byl až úplně tam nahoře. Máme natočuji. Ale sedí. To je právě ten středek, říkám. Je šilný, jsem byl až tam nahoře. Tak jsem zpátky za nima a ukážeme jim to. Ukážeme jim, jak ty druhou budou. Tam stejně sedí. My bychom se potřebovali dostat nějak. Tady musíme pojít do té druhé budovy ještě. Já jen budeme přes tu střechu, to je opatrně níž. Ne, právě to nejde, musíme ze spoda. Musíme. Když se chce dostat semka do toho sklepa. Vůbec si tady nebude z druhé části, jestli se tam nemůžeš dostat. Myslíš? No. Okay. Jestli se z druhé části nemůžeš náhodou dostat do toho sklepa. Ani tady je to zavřený celý. Ani přes tu malou střížku. No právě. Jedině bychom tam museli najít nějakou malou díru a provat se tam. No, anebo. Počkáme na ně tady, dáme si přestávku. Ty schody jsou unavující, jak jde pro tady.
Suchu. A jestli sedneme na tady někde, vole. Ta skvělá ta všude, kámo, to je... Vše slyším, vole. To je pár pater pod ním a... Vypni tu baterku, když teďka. Se musím napít, kámo, počkej tady. Jo, napise. Musíme se tady dát trošku vibe, kámo. Necháme fondu se napít. Píče, abych se posadil být aspoň dolů. Jau. Pojďte dolů. Jo. Že? Jdem do druhé části. Káž, prosím, že se pojáte večka jako kráva. Kámo, jsme asi... Kolik je tady pater? 10? 11? No to víc. No. Když tady je prostě všechno rozpadlý bráko, tady ani není nic, kámo, žádný adrenalin, nejste žádný dveře, tady to prostě úplně všechno rostou na sračky. Tady vole, vidíte, že tady bude nějaký zdi bráko, prostě konstrukce jsou úplně v píči, tady máte jak do oka, jestli chcete. Nebo sko, hej Fando, otevřeme si, vole, budeme dovážet sko, ty vole. Víš co, na grilu budeme tavit, ty vole, budeme to vozit někomu. Jdou? Jsem za nima. Nejdou. A to nejsou oni, kámo. Co? Tady někdo ze spoda jde, vole. Slyšíš to? Aha. Jsou benga, vole. Co, schováme se tady, vole. To nebudu voně bráško, ještě jo, tak budeme mít ty vole, naše video stoupne o 50 vole. Kámo, oni nevíš, jaký je tady vedro, vole. To nevíte, no ty vole, jako kdybyste nás jak viděli, tak jsme úplně uříci. Byste tady chcípli. Ty to musíš někomu žrát, ty vole. Jo, kámo. Sápek vždycky vybavený, ty vole, rohlíky, vole. Kámo. Bude trpít. Vy čuráci, Ne, nemluv takhle. Dementi. Nedělejte do píči. Guys, takhle aspoň víte, že se takhle nechovejte tady. Jo, tady se právě takhle se s námi chovat nemůžete, kámo, protože takhle akorát včákat za někoho. Zmrdí, kámo, radši budeme čumět. Dobrá, to za nima brácha hodíme taky dolů. Ty kreténi vypíčený. Honzo, nebav se takhle s ním, ale. Ty drž píču. Také nemluv, vole, na tom. Brácha, se budu tak chci. Chápeš, vole, nemluv takhle. Chápeš, musí jak chceš. Základ. Taky nech, vole, ať si házej. Nebo je Michal brácho, ještě jsem někoho přitáhnout, ty vole. Přitáhnu jsem pozornou všechno akorát, těma ránama. To tak aspoň se vyjadřuj normálně. Neumím, bude, to se nedá normálně. Jsou to kreténi a řekneš jim, vole, 5krát než to neházej. Ale tak se určitě to prostě hodí, vole, dílky. Guys, já jsem úplně unavený, ty vole, tady z těch schodů. Pak to jí jako nechovejte se takhle, jestli pak sám někam chcete jít. To jako pak akorát přitáhnu pozornost a... Čum, uděláme si z nich prdel. Že tady jsou venka. To ne. Vyhodili. Už mám střeši zase tu. Uděláme si z nich prdel, že tady jsou venka. Hej, přestaňte to házet. Ne, vůbec vy kreténi. Přestaň, vole, Vašku, a ty taky maty, vole. Já jsem... Idioti, vole. Jsou dole nějaký borci, vole, vy tam házíte kameny, vole. Kde to děláš ty? Kámo, Jsem tě viděl, jak jsi to házel. jo, jako. Viděl jsem vás všichni 3, brácho. Viděli jsme vás. Viděl jsem vás. Ty pičo, jaký díl. Do toho sklepa se nedá dostat, tak mám tak taky zase za pár karvin. No až úplně dolů, ale tam zase mříš. To uletět, to chytnou a spadnu na to. Tak si tady do kapsy. To mi vypadá. Tak kdo to mi dal? Nevíme, vole, někdo tam prostě je, vole, slyšel to na kroky, jak Jsem debil. slyšel tam vole, kruky, potom mě rušel nahoru. Tam někdo je, tak jsem to dívala Uvědomte si, že teď bude průser, jak debil, jestli se někdo přijede vykreténi. Co nevidí, já prostě musím být vulgární, kam protože to prostě nejde, kam prostě víte, co. Jdem do druhé části, ne? Jdem. A pojďte taky do druhé části.
Když se brácho jim řeknu, tak nám prostě Pojďte, jdeme do druhé části. naházím to sněho, děkám, tak prostě víte co. No to tam tý. Potom kdo se má mírně. Pojďte. Tak spadně pořádek. Šílený. Hej, jdeme, dělejte. Jdeme. Jdeme do druhé části. Kam zase po schodech dolů, kam mě bolí nohy. Po schodech dolů je to nic. Furt cítíš to baterku, vždycky ji vypínej. No jo. Já budu svítit, ty ji nemusíš používat. Já vím, bo, já se s tím pod nohy vracím, jak rozbiju hubu, vole. To je ten problém, ne, že bych se chtěl svítit ven tak z prdele. No, nerozbiješ. No to už jsem mám stalo, vole. Já jsem taky zakopnul, vole. A kámo, jsem v té kukle úplně spocenej. Okay. Zůstávají tam, jo. Zůstávají tam. Řekne starém. Dobrý, příště bereme někoho jinýho. Přesně, vole, tak když si přivezete, vole, kam už navíc, že bude prdele, nebo prostě pro jistotu, a pak jdeme na lidi jako- nejdou. Lidi, jako můžete si dělat prdel, jo, ale nesmíte zase tak nahlas, oni tady policajti, ty vole, to řeší každou chvíli bengáček. Jo, vole. Platí pokuty, ty vole, kdyby Říkáš- doplatili. Bych se doplatil maximálně, Až sem někdo půjdete. vydělávám. Když sem někdo půjdete, tak hlavně tady nedějte bordel, jo, lidi. Právě. Je to pro vaši bezpečnost. Je tak. Je to proto, aby jsem byl zbytečně problém, já taky proto, aby jsem se stal. Hlavně, guys, označujte, napište hashtag plynový masky, ty vole, protože lidi tady to smrtí, ty vole, jak Jo. na bezdomovicích, takže pište pod video hashtag plynový masky. Brácha, tady to je docela predit, si byl. Nebo tady, aby jsme ještě zase do toho sklepa. Ještě tady, Jo, ještě už to vidím, já už jsem viděl příště na jedné straně. tady je schodu jak na stránu, že nevíš. Má tady to zazděli, kámo. A jo, Vidíš to? yes. Počkej. Prostě betonová kostka. My jsme tam sklepě, jsem to říkal. Nejsme. Jsme debil, ruce. No, nejsme? Jo, počkej. Teď Jo, jsme. Říkám. My jsme měli vyjít o to první. Potom Jsi to. to říkal, že jsme ve sklepě. Hej, tady, koukej se. Pojď sem. To je pěkná stříkačka, ty vole. Vidíš to? Yes, tady taky brácha, tady je všude. No jo, tady je pár lidí, co píchá heroin, ty vole. Ano. Nějaký heráček, vole, pořádný. Tady je rovnou kandidáta, tady vole. Tady musíme po druhých schodech dolů. Jo. Myslím, že to tak je. Tam je ty druhý schody, jo. Jo. A musíme do té druhé, takže to musíme projít tam dolů až do té druhé. Takže tudy dolů. Nebo víš, tam takový nápad. Lidi, jestli zanecháte tady na tom videu Ne, těch kam 50-60 lajků, tak ještě jakoby ty komponenty natočit, ale vydáme to video z té druhé části. Prostě vidíme, musíme mít nějaký úspěch, jakože samozřejmě máme to pořád to baví nějakou vývoj, ale díky jedním všemu, ale taky z toho prostě nějaký ten profit musí být. Kupí. Ať si někdo židli? Na to smrdí. Dáme i tam tu druhou část, nebudeme to dát potom, dáme to celý do toho videa. Zlá ruka. Matějoši, vypadla ruka. Ty píčo. Hej, guys, jestli někdo, To něco chytá. guys, jestli něco chcete, tak tady máte batoh, jo. Jsou ty okna, je tam rám. Ale tam se může dostat. Jo. Tady, ještě nedostal jsem se do toho sklepa ještě. Nevím, jestli to zajde. Se tam podívej, já se vidím ještě tady. Taky koukám nějaký bezdělacký domov, tyhle tady kufřík, poušta. Je tam sklep, kámo. Co? Je tam sklep, čum. Je to hluboký? Je. No, ale čum, tam jsou schody, tam Já bychom se vím. mohli dostat. Ale to bys musel venkem. No, počkej, podíváme se tady tak ještě z větší blízkosti. Tady už to neuvidíš. Nevím, jak se tak stále. No, jak se tam dostaneš? Přebery v kožích. Tady to je schořelý, kámo, celý. Dobré, já jdu vlastně jasně něco za. Ale to pak, tam se pak nějak dostaneme. Dobrá síť, vole, proti komárům.
Fakt? Hajdle. Ajc. To je to samé. Možná, Není, ale možná obojí. Zara to samé. Tak teď jdeme jako do té druhé části, která by nás mohla jít už do toho druhého. Té druhé budovy. To nás zavede fandočům. Co? To nás zavede přímo. No však jo. Tak jo, pokračujeme na naší cestě. Myslím opatrně, tady jsou cesty všude. Ty vole, to je hezký, kámo, tady. To je raketa, kámo. Tam, jdem na schody, ne tam. Jo, můžeme. To jsou ty, jo. Tam se možná dostaneme do toho sklepa, kámo. Jestli tady sklep pod námi jako bude velký, jak kde byl, kámo. No, já si myslím, že to bude jakoby druhou stranou to půjde. Já si myslím, že ten sklep bude celou pod námi, nebo že? Jsou nějaký hovna, vole. Nebo to, že by to bylo nízko. Tohle, kámo, v čem to chodíme. Kámo, to je mé parkoviště, tam je mé trubka. A jo? Guys, půjdeme do té trubky. To je jaký kanál. Nějaký parkoviště. Pojď, můžeme se jít podívat nahoru. No tady, to vypadá nově. Stanice, ty vole. Je kámo, sklep. Jdem? Bráchočům. Já musíme jít, tak půjdeme po schodech. Půjdeme po schodech, brácho. Tudy. Tudy? Jo, tady to vezmeme. Tak můžete vidět, že tady to pořád staví. Ještě musíme jít ještě komu. To je voda, kámo. Když jsem někdo přijde, jak je to. Výtahy. Ty krále, to je hluboký, jak tě byl. Oni se schovali, kluci, před někým. Oni jsou tam nahoře, kámo, v té budově. Na té druhé, co jsme my teďka. Jo, vidím. Jdem nahoru, před někým se skrývali. Ne, oni spíš tam dělají nějaký chujoviny, jako vždycky. No, jdem nahoru a pak... Edward na zemi, takže nejsem jedinej. Ty kráso. To je, guys, to je hustý. To je šílený. Ale tady to vypadá nově udělaný. Vidíš, ty tyče jsou nově udělaný. Jo. Asi budu rekonstruovat. Jaká střecha, jo. Rozpůlený všechno. Jdem za nima tady. Au. Cože? Jsem říkal, že si to dělá taky dostat. Počkej, ještě jednou. Tam někdo je, kouká, tam někde sedí, pojď za námi. Sekuriťák tam je tady. Jo? Podívat. Fakt? No, čemu tam je trubka, tam je podzemí, jdem do něj. Jo, to je dobře. Ty možná tady už nejsme sami? Potichu. Ty si krďák, tak musíte pěkně rychle vyhovat. Vidíš to? Někdo si je to křesla? Jsou bezďáci. To je fakt? Jsou bezďáci, já možná sedí Borka na tom. Bacha, ať nevidí. Je? Tam, vidíš, no? Tu židli, tam. Jo, to vidím. Tam je kam nějaká trubka v obří podzemí. Yes. Jo, projdem to nahoru, teda dolů půjdem. Půjdeme do sklepa Tam, a pak půjdeme... Tam je parkoviště, půjdeš dolů a tam je nějaká... Ty budou sám. Jo, ne, myslím, že spodem. Spodem. No. Jo, tak ono to jde. Maty, ale je to dobrý. Že tam je pak nějaký... To bylo nějaký parkoviště, nebo nevím. Tam je parkoviště a pak je tam nějaká trubka kámo dolů prostě. A můžeme se pak ještě podívat na střechu až nahoru. Jo, půjdem dolů, pojď tudy. Ale to je právě, kdyby byl nějaký parkoviště, vole. Jsme parkouristi, tak co? Pičo, já jsem se zase za kokoti. Tady, čum. No, čum, ještě jdem dolů. A tam, tady je trubka, kámo, nějaká obří. Tam jdem. No pojď. Tam je prostě do betonu trubka. Můžeme se tam být nějak... Tady je ta baba, kámo. Baba spí. Fando. Šš. Baba spí. Tady to je. Fando, ještě opatrníš? Tady je ta trubka. No však jo. Jo, počíme, že jsme na tom přízemí. No. Ona vidí tady Cezara. Čím co je pod náma, Honzo? Ty píč, tam je ten sklad, jo. Hej. Já zdravím. Je to sekuritě. Takže vidím, ale ten sekuriťák. Asi jo.
Je tam sekuriťák. Je to sekuriťák. Jdem dolů. Jdeme do chuje. Dolů nebo do chuje? Dolů. Čeho jsme skoutat jdeme? Jestli asi někdo chytne. Počkej na mě, Maty. Ale hluboko fana. Podívej se tady ze zora, se podívej na něj. Nechoďte po těch prknech. Tady podívej se tady. Nechoďte po těch nových prknech. No potom železu. Mhm. Dole není voda, ne? Kde? Tak jsou výtahy. Ty vole, podzemní parkoviště už je. Jak pod. Tady to. Čo to je smrad, ty vole. To je voda, brácho. Fakt je to celý zatopený. Jo, ale zdrhej, vole. To je zatopený, tam jsou sračky a tam. Hej, on volá policajty. On nás vidí a tam. Jdem. Ví o nás, kluci, kde jsou? Hej, ví o nás ten sekuriťák. Jdem. Pojďte tudy. Tam není, je tam. Čím, že tam je? Pojď se podívat, Hej, Matej. Hej, jdem. Okamžitě. Jdem pryč, pojď. Hej, já chci do té druhé části. Hej, jdem do té druhé části. Už jsme ty nebyla. Hej, obejdem to. Jdem tudy a obejdem. Jdem do té druhé části zpátky. Kudy jsi musel dostat, vy jste nesnášel? A ty? Ne. Jdeme tam. Musíme jít to, nějak stejně. Zpátky nahoru. Pak čemu jde. Cože? Proč? Šel pryč. Dobrý, pojďte. Rychle. Ne, pojďte rychle. Jdem tu hajzlu. Rychle, šel pryč, pojďte. Šel pryč. 3. A on se vrátil, on žil do piči, jo? Natočíme to sekuriťáka, jdem do hajzlu. Ne, jdem už hned. Jdeme hned do piči, nebudeme si riskovat. To mě ven, kde hlídá to 30 sekund. Jo, šel ven. Prosím, jdem ven. Zpátky. Dobrý, stůj. Máte šlo. Kokoti. A však on je blbej, vole. Dolů, pojďte ještě. Tam je voda. Jdem na střechu, pojďte. Nemáš na střechu. Tam už jsme byli, tam už jsem vejš. Dostaneš. Tady je druhý pad, tam jsou druhý schody. Čum. Pojď nahoru a tam je, no jo, čum, když půjdeš nahoru, tak tam je taková zeď a tam se můžeš prolít na druhou. Serem na střechu. Až na okno. Serem na střechu. Neserem. Píče. Jestli jako toho jsme v chuji. Už tak víme, kudy. Není tam. Vidíš tamhle? Ne tady, no ty. Že seru do prdele.
Pojď tudy. Nejde střechu. Pojďte. Pojď. Musíme jít vrškem, jestli chceme tady jatu. Hej, jestli chceme tady jatu, tak myslíme to obojí po těch schodech zpátky. Pojď Honzo, podej Adam nahoru. Jdem. No, to podej to Vaškovi. Vaško, pojď. Pojď. Dobrý. Pojď. Já se bojím, kámo. Hrozně rapid. Dobrý, neuvědomuje. Jdu. Chceš pomoct? Tam jsou schody další. No, to dáš. Choď potom ty debile. Co? Fakt ti pičo. Až potom, kámo, teď není čas na pití. Jo, hezky. Hej, Maty, můžeme se na něj podívat také ze zora. Serte na toho, vole. Serte fakt na to. No, my jsme věděli, kde Ne, je. ale jste fakt čuráci, kam si chcete kam riskovat, ty vole. Protože teďka může být kdekoliv tady v budově. Fakt lidi nebuďte takový čuráci, kam fakt, vole. Tady kam radši provokovat. Ale víš co, ono jak tady fouká, tak on nemůže vědět, jestli je někdo to. Fakt? Fakt? Hej, čutok. Co? Je to dobře, to v pohodě. Kamu, to jsem rozpadl, jak nebyl. Tam, bacha, Borka. Dělej, vole, čumí tam Borka. Skrce. Tam nahoře čumí Borka. Tak jaký chudák, jaký nějaký. Myslím, že jsem držel zdí, je to nejpevnější. Fakt vidí, já už jsem tady stoupil vydisovaný, ty vole, pořád ještě tady někdo poslouchá, ty vole. Hej! On je tady pod námi. Je pod námi, koukej se. A toč ho tady, on je v tý. Koukej se, tady se podívej. Vidíš ho tam? Tady čumě. Má kamery. Kouká na kamery. To svítí na kamerách, kámo. Maty! Jdem do hajzlu, dělej. Jo, to je jedno, ale... On koukal na kamery, sekuriťák. A jo, to je jedno, čum, tam nebude. Já jsem pověsil, možná, že tam ještě rychle. A Hej, tam je sekuriťák, on volá policajt, ten volá, nevím, ty vole. Čum, pojď se tam bude se kámo v Kadniboudě. Zarkluci. Bacha, je tam dole sekuriťák. Co je potkal další ty, vole? Hej, čum, Maty, pojď se, já tě ukážu. Pojď sem, já tě ukážu. Že na pomoci není vybrát. Maty, pojď sem, dělej tady. Jak to má něle. Pojď sem, já ti ukážu to sekuriťák, pojď sem. Bacha, ty šustý. Čum, pojď sem, potichu. My jsme podstaveništěm, kámo. Churáku. Čum, ta budka tam, vidíš, to je to. Tak se Koukej, nevěděla. ale pojď se podívat tady. Musíte nedávat. Tam je modrá budka a v tom sedí, pojď se podívat, jo. Tady, koukej. Čo, cipej. on takový tím prkumáčem a benda nějaká. Já vím, no. Tady taky došlo, no. Ještě pojď. Tady. A já si myslím, že jestli sem přijedou tady někam, tak ty co byli tady taky s náma, vy jak ty první. Ne, on pod něco hodně. Já se Já chtěl. vím, jak je. Ne, nedělejte sračky za svého píče. Nedět. Já vám napálím, kokoti. Čum, víš, jak tam sedí. Čum, tam sedí, Vašku. Já bych šel fakt jako rád. Nějaký brácha, to říkám pořád. Jebej do chuje. Jdem do prdele, dělej to, on volá někoho, kámo. Jdem do hajzlu, dělej. Tak jo, už to bavíme. Tak jo, my utečem. Nikdy nic říkat nebudu. Cože?
Kurva. No, kámo. Už to. Jdem dolů, tady dělej poschodí. Neběžíme, hej. Potichu. Čo by ani nemůže pomoct, tohle. Ale musíme, hele, pojďte já až uprostřed, až úplně dole. Ale on teďka kouká na... Hej, Maty. Ale on teďka kouká to. Musíme úplně stejnou cestou zpátky. Jo, on totiž koukal na kamery. Na doví, ještě máme klid. Já ty kamery jsem to ještě neviděl. Tu. Hej, Maty. Zatím v klidu. Yes. On tam kouká, no To prdele. je kokot, kámo, to je prostě idiot, kámo, on si myslí, že nás jde, vole. Fakt kripo, vidíš to, kámo, prostě, vole. Klid. Ne, brácho, prostě my ho nebudem brát, se budeš si bachovat takhle jako čurák. Prostě jako mě to nezajímá, kámo, prostě nebudem brát sebou. Konečně, vole. Počkejte na mě, ne? Jdeme spodem a pojem tam. Prostě. Já jdu tudy, kámo. Tak jen tudy, jo. Směry. Tak trošku. On tě nevidí takhle. Jak to přeskočili ty magoři? No, Třeba tam si není. přes tu střechu, protože tam je střecha, já jsem vám říkal, že jsem můžu musel tady přes tu střechu. Tady to natoč, tady to je nově udělaný trošku. Jo, to je už to Ale je opravdu- to rozpadlý. Ale spíš je to jako jaký ten vnitřek, ještě pořád starý, ale... Tady pojď. Tady po tomhle s tom půjdem. Cože, kámo, to se posral, jak tady přes to vám nejdu. To se šťurák. Každý opatrně, pojďte. Tak přes to vám nejdu, kámo, já jdu spodem a seru na vás. Hej, pojďte spodem. Já jdu tam tudy. Ne, počkejte. Brachu, zkouzne ti noha, co budeš dělat, spadneš dolů. Však je to v pohodě. Pojďte, je to v pohodě, dělejte ale. Pojďte spodem. Nejdu, kámo, brchem, hej. Fando, tak se uvidíme dole, protože já jdu spodem, Ok, kámo, já ok. nebudu přelízat. Pojď spodem. A je to rychlejší. Uvidíme se dole, jo, hej. U toho vstupu a vylezem, jak jsme šli. Jo. Počkej. Koní se taky spodem. Čo, budem mít Ale to je to ráda. Cože? Jasný, natáčím pro všechno brášky. Skoro takový speedrun pryč, ty vole. Pomalu a potichu. Co to je? Už je vidět. Pojď, počkáme na Matyho. Kde? To už běží. To je Kolín. Co? Kde je Matyáš? Cože? Kde je Matyáš? Za váma běží. Kde? Tamhle Kde běží. tamhle? To je kokot. Dobrý, tak pojď, skočíme to tady. No lidi, takže... Takže doufám, že se vám video líbilo, ty vole. Ano, opravdu. My už jdeme pryč, protože tady je security, kámo, nechceme tady riskovat nějaký, že nás tady chytí policajtama, takže máte tady hodně lajků, odběrů a uvidíme se u dalšího videa, zase čau. Zatím čus. Zdravím Urbex Crew.